Rozhodující utkání čtvrtfinálové série hostil vsetínský Lapač ve čtvrtečním podvečeru. Valaši vstoupili do utkání proti Pražanům s velkou aktivitou, kterou velmi brzy projevili i na ukazateli skóre. Vsetínští si vytvořili herní převahu, kterou díky dobré práci na brankovišti využil ve čtvrté minutě Vít Jonák. O chvíli později Valaši dobrý vstup do zápasu potvrdili. Byl to opět Vít Jonák, který ze vzduchu tečoval říhou střelu od modré. Neuběhly ani dvě minuty a domácí se radovali po třetí. Tomáš Pitule poslal kotouč střelu z první k levé tyči po přihrávce Adama Hořanského. Slávia se dostala ke slovu až v 38. minutě, kdy Kucharčík nedovoleně zastavil Pšeničku v brejku. Trestné střílení proměnil střelou do pravého horního rohu Tomáš Knotek. Po dvou třetinách byl stav 3-1. Ve 45. minutě dodal jistotu do vsetínských řad David Vítek, který po konci přesilovky našel recept na gólmana hostů. Poslední branku utkání dal Daniel Klímek. Ten určil gólový účet zápasu, když Vsetín porazil Slávii 5-1 a postoupil do semifinále proti Prostějovu. Prostějov hra těž velmi dobré. My s nimi jsme hráli úplně vyrovnané zápasy. Vždycky jsme to nějako v závěru nebo v prodloužení se většinou rozhodovalo, co si teraz tak pamatám. Tie posledné zápasy, ale hovorím, playoff, nová súťaž, všetko idete od nuly a bude to náročné. Semifinálová série začne v neděli 20. března utkáním na Lapači.